večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem s určitým zpožděním zjistil poměrně kuriozní informaci, že do konce září nebo tak nějak, nevím dokdy, si můžete ještě koupit normální žárovky, pak už to nepůjde. Protože je rozhodnutí Evropské komise. Já jsem jaksi proevropský člověk, ale jak je vidět, tak objevují se taky fantastické nápady. Po září už prý nepůjde koupit nově, můžou doprodávat i ze skladu, ale nově žárovku silnější než stovku a nebude smět být jiná než čirá. Ale to bude jenom asi na dva roky, pak prý to bude do 75, pak čekám 60, 40, 15, svíčky a zhasínačku. Halogenový taky ne, nic. Čili budeme se betmě soustředit na Evropu. Já teda rychle, dokud je čas, tak vyběhnu pro pár pětistovek a v životě jsem tak netoužil po světle, jako jsem po něm začal toužit. Já si svítím i ve dne. A pak je druhá věc, to přinesla ta krize. Já s úžasem čtu, že aerolinky začaly taky šetřit, takže prý začnou dávat v letadle menší lžičky. Asi uděláme stejný počet soust, ale jako míň toho sníme. A bude se platit v podstatě za všechno. Jistým vrcholem pak je, že se má platit i za ty sáčky na zvracení. To teda mě nevadí. Já budu klidně zvracet zdarma po celém letadle. Ale co si koupím do svý výbavy, to budou rychloměry. Ty si přinesu vlastní. Tohle, dámy a pánové, velmi zajímavý pracovní řád pro úředníky. Pozor, z října 1870. 1870. Stručnej řád. Za prvé, denně před začátkem pracovní doby jsou povinni úředníci důkladně zamésti kancelář, vyblati popele z kamen a utříti prach. Za druhé, úředníci zodpovídají dále za to, že kancelář bude vždy řádně vytopena. Potřebné palivo obstarají na svůj náklad. To by dneska koukali, tam šel s uhlím. Za třetí, soukromé hovory jsou v pracovní době nežádoucí. Už 1870. Za čtvrté, řádná pracovní doba jest 12 hodin denně. V případě potřeby musí každý úředník pracovat i bez vyzvání přes čas. Za páté, jakákoliv politická činnost úředníků má za následek okamžité propuštění. Za šesté, v kouření a požívání lihovin se očekává od úředníků zdrženlivost. Jak liberální. Za sedmé, k dámám a výše postaveným osobám se úředník chová slušně. Za osmé, jako četba se doporučuje Bible. Není námitek proti jiným knihám, pokud jsou tyto mravně nezávadné. Se jim tam dneska válí ten bulvár. Za deváté, povinností každého úředníka je péče o zdraví. V případě nemoci není nároku na mzdu. Každý úředník, který má pocit odpovědnosti, by si měl proto pravidelně ukládat i ze své mzdy přiměřenou částku pro případ nemoci či jiné nepředvídané události. Za desáté, tohle je velmi důležitý bod, prosím vás. Úředníci se nesmějí při práci mýliti. Svatý předpis. Kdo se při své práci dopouští častěji chyb, bude propuštěn. Za jedenácté, kdo odporuje šéfovi, dokazuje tímto, že před ním nechová potřebné úcty. Z této skutečnosti se vyvodí důsledky. Za dvanácté, dámy, úřednice jsou povinny vésti zbožný a cudný život. Víte, co se dneska děje v těch kancelářích? Za třinácté, o dovolenou mohou úředníci žádat jen z naléhavých rodinných důvodů, tato je však neplacena. Za čtrnácté, úředníci nechť mají stále na mysli, že tisíce jiných osob jsou okamžitě ochotny nastoupit na jejich místa. A za patnácté, úředníci nesmějí nikdy zapomenouti, že jsou svému principálovi povinni vděčností, neboť je jejich živitelem. Jak je dneska svět jinde, co? Tak, to by bylo všechno. A nyní dovolte... abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dana Bérová.
Dana Bérová. Donedávna ještě ministryně informatiky. Teď jste ministryně informatiky VV. Ano, první a poslední, pravděpodobně. Jo, myslíte? No, oni zrušejí ta ministerstva asi úplně, že? Ale vy jste tam nejdřív byla jako náměstkyně. Tak. A pak vlastně po všech těch změnách jste se stala ministryní. Vlastně to taky bylo to, po čem se pořád u nás volá ženy v politice, tak vy jste tam byla, ale měl jsem pocit, že to tak moc neoslavují média. Ne, že by vás nezmiňovali, ale jako, že by říkali, no vidíte, máme ministryně a dokonce informatiky, ale to zaujalo mě. Jak to, že informatiky? Vy jste to studovala? Já jsem to studovala, poctivě. Co jste studovala? Jmenovalo se to automatizované systémy řízení v ekonomice. Automatizované systémy řízení v ekonomice. Vy to ani neřeknete, já jsem to vystudovala. To já to řeknu, já jsem žertoval. Automatizované systémy řízení v ekonomice. Ale, dobře, a to jste studovala v komunismu teda? No jo. No, co to má společného s informatikou? No, pozor. To byly nějaký jejich sny o informatice? Počítače byly bez ideologické příslušnosti. No já je pamatuju, ty počítače. No, to dělalo JZD Slušovice, ty počítače. No, to dělali v Sovětském svazu a disková pole jsme měli z Bulharska. No ale vy to znáte. Zásadně nefungovala. No. Třeba víte, co je diskový pole? No, tak. Ale to je jaksi u ženy nebo u dámy překvapivý. Prosím vás, a vy jste k tomu měla dispozici jaksi odmala, nebo vás tomu donutili v rodině? Nebo? Tak můj tatínek byl statistik a matematika, analytika, informatik. Jo, takhle. A... Prosím vás, dělal ještě něco k tomu? Jo, ještě taky hrál fotbal rád. Jo. No. Pardon, mohla byste mi to říct ještě jednou, abych si ověřil, jestli si nevymyšlíte? Matematik, statistika, analytika, informatik. Možná jsem přehodila pořadí. Ne, přehodila, dobře, no. No, a pak byl ten komunismus a to se nedalo, to si pamatujete? Počkejte, co dělala maminka? Maminka je socioložka, byla. No tak to je dobrá kombinace. Jo. To je dobrá kombinace. Čili vy jste byla vlastně k tomu disponovaná jaksi odmala? No, tak já jsem sice chtěla původně studovat tu sociologii, ale ona ta socialistická sociologie nevypadala, no, že by... No, to bylo ještě horší, než ty automatizované systémy řízení. Takže zdálo se, že automatizované systémy řízení, že mě tam přijmou, že to může být docela zábava. A pak, jak říkají moje kolegyně z techniky, tam byly sami chlapi. No, prosím vás, to jsou dvě zajímavé věci. Jednak si neumím na tomhle oboru vůbec představit zábavu. To byla velká zábava. Ale jaká? Jak třeba vypadá jako i for na tomhle, v tomhle oboru? No tak matematika je zábavná disciplína. To neříkejte! No. Jako třeba, že dáte blbej výsledek a je to for, nebo? No, tak tam máte větu a teď ji někdo analyzuje a dokazuje a teď se tam ty matematici hádají. Tak no to já, to jsem všechno dělal ve škole. No vidíte, a nebavilo vás to. Nikdo to nebral jako for a... Já jsem právě měl vždycky pocit, že matematika je taky věcí určitýho subjektivního přístupu, že výsledek je věcí dohody. No tak někdy. Jako v té vyšší matematice to tak někdy bývá. Třeba geometrická místa bodů si do dneška pamatuju. No vidíte, to já už ne. No ale vy, abychom to taky nezapomněli, vy jste taky dělala třeba v TV3, když si programovou ředitelku, čili ono je vidět, že se dá mezi těmahle oborama přeskakovat. Čili abych mohl perspektivně v té informatice skončit? No, já myslím, že určitě. Jako ministr to byste zvládnul. Jo, vlastně. Co vás jako rozdovádí vyloženě, ale že šílíte teď. Tak je pravda, že toho postupně po těch zkušenostech od těch automatizovaných systémů řízení až po tu vládu není tak úplně moc, ale třeba můj syn mě vytočí bezpečně. No vytočí, jako rozčílí. No, ale já myslím, co vás jako rozdovádí, že se jako odvážete. Jako analytička, taková odváza. No tak třeba, když nějaká dobrá muzika. Muzika, taková, jo. No. Alkohol, takhle trošku. No, tak kombinace no, tak, muziky s alkoholem. No, tak to vypadá na klasiku úplnost. No. Čili v tom se jako nevíte, ale zajímavý. No ale myslíte si, že se třeba dá mluvit v matematice nebo o matematice zábavně? Tak jsou takový, co mají... No, ale to není váš jako ne, tak já svět. Určitě nejsem tak úplně, že bych přednášela matematiku. Já jsem totiž původně ještě studovala matematické gymnázium Wilhelma Pika, pozor. Pozor, to já dělal večerně. No, tak proto si pamatujete ty geometrické body. Ne. Já jsem zkoušel tu učitelku tenkrát. Jestli ona ví, kde jsou ty geometrické. A věděla. Ne. Ale ona mě dala kouli, já jí nic dát nemohu. Nepravdě. Ne, ale to bylo matematický ve dne. No, my večerní tam to bylo jinak, tam šlo o to neusnout. Ve dne, a tak tam pravda většina mých spolužáků se skutečně tím bavila. Tak... Jako tou matematikou? No, jako tě, tak tam furt něco řešili. A najednou se zasmál třeba, jo? Dělal nějaký vzorce, jo? Oni byli někteří, oni psali oběma rukama. A psali pak, oběma rukama? No, měli jsme jednoho spolužáka, který fakt uměl psát oběma, asi aby řešil rychlejc. A pak vždycky dělal levou a pravou stranu rovnice každou jednou rukou. Pak dělal takový ha. A pardon, nevíte, co on dneska dělá? Já myslím, že pracuje někde ve Spojených státech, čili v Americe, někde v Austin, Texas. Jo. Tam sedí za nějakým komputerem a je strašně důležitý a šikovný. Jo. No ne, ale já si vůbec nevím představit, tak někdo řeší nějaký příklad, nebo se rozesměje.
No tak když se vám něco podaří, tak máte radost, ne? To jsem nezažil v matematice. Já jsem dělal jinou, já jsem falšoval výsledky zkouškou. Jsem zkouškou dokazoval, že mám správně a jako jsem zapomněl hlavní výpočet odevzdat. A on by tam napsal, to je podvod, Krauzi, 5. Ale no. Já měl taky velký problémy s iracionálníma číslama, jestli víte, co to je. Racionálně, A tam jsem narazil na svoje racio, protože jako já jsem říkal, že pod nulou už nic není pro mě. Ale, ne, tak to je jedno, ale vlastně u ženy to není tak obvyklý, aby mohla mít takovýhle rozsah informatika, automatizovaný systémy řízení, program televize, to zavání trošku takovým šovinismem, ne? Co? Ne, vůbec ne. Jako myslíte, že umožňujete je normální? Tak my to zvládneme hodně, ale... No pozorte, ale popíráte základní pravidlo, že právě ty ženy jsou multifunkční, že jo? Že jo, dokážou. Ne, já nic multifunkčnějšího, než je žena, neznám. No tak vím. Tak co vás to překvapuje? No, ale takovýhle kombinace, že žena je velmi multifunkční, to vím dávno. No. A mně se to taky líbí na ženě, to je krásný. Ale tahle ta kombinace, televizní program, žurnalistika, matematika, automatizovaný systémy řízení, to mně přijde takový. Pak jste jedno období spravovala majetek, že jo, panu Schwarzenbergovi. No, tak. Tak to byla dopadlo? Taky taková matematika. To dopadlo s tím majetkem? No, myslím, že dobře, má ho pořád. No právě, že? No. A vyžadovalo to určitou tvrdost taky? O, určitě, tak jednak tam byla spousta právních problémů kolem vydávání toho majetku. Protože to bylo v období toho... To bylo v restituci. V restituci. Pak v tom byl samozřejmě velký zmatek a pak tam bylo jednání se spoustou různých zaměstnanců, třeba lesníků. A ti mi tak úplně nerozuměli teda. Ti těm mé matematice moc nerozuměli. Ne. Ale vy vypadáte, že jste dost tvrdá. Ne. No, co je takový váš projev třeba doma, když vás něco popudí, jak se to projeví? Když se vás něco dotkne, naštve? Jako říkáte ten syn, no tak syn to je něco jiného, to vás rozčílí, dítě, to všichni známe, ale třeba partner, když vás tak, jak se to projeví? Jste takový ten typ, co nemluví dlouho? No, spíš nemluvím, tak jako se tvářím. Aha. Tak jak dlouho asi je to? No, už moc dlouho ne. Tak... No tak je, zhruba asi. No ne, tak hodinu max. Hodinu? No tak to jste velmi vlídná. No, bývalo to horší. Bývalo to, jo? Jsem byla schopná nehovořit i několik dní, no. To já si právě tak o vás myslel. No. Já jsem si říkal, že byste mohla být velmi tvrdá a to. Ne, no a prosím vás, a teďko děláte co? Teďko jsem zase v těch automatizovaných systémech řízení. Konečně zpátky v automatizovaných systémech řízení. Teď radím, jak se s nimi má nakládat. Mohla byste mi poradit? Ne, vy nejste dostatečně velká firma. A vy radíte, to vás ale pobavilo, takže je vidět, že máte takový systematický, analytický smysl pro humor. Čili vy radíte firmám, jaký mají používat automatizovat. A můžete mi dát na mátkou nějaký příklady automatizovaných systémů, abych si vás vyzkoušel? No takový třeba nějaký bankovní systém, nebo nějaký systém na řízení výroby. Systém na řízení, a to vy jako jim poradíte, vy přímo? Ne, já jim neporadím, ne. To už samozřejmě neumím, ale já pracuji pro firmu, která má asi 900 analytiků, tak já zjistím, jaký... To jsou tyhle obouručáci vesměs? No, to jsou takový jako rozesazení po celém světě, z níž každý zná ten detail. Takže ten jeden je na ty systémy... Ale vy tam zastáváte jakou pozici teda při jednání třeba s tou firmou? Já se pokouším přeložit ten požadavek toho klienta, aby mu tenhle ten obouručnej porozuměl. Jo, takže prostě klient řekne, potřebuju vyřešit tenhle problém bankovního systému. Ale to je příliš obecná informace, obouručák to potřebuje konkrétněji, tak já mu to zkonkretizuju. On řekne, tohle... Ale ta firma, že má nějaký problém s bankovním systémem? No. Jako myslíte komunikaci s bankou? Ne, třeba banka chce ten systém. Banka? No, banka potřebuje ten svůj interní systém, který vám pak... měli některý, to mají v hrozným čurbesu. A třeba doma jste taky taková jako dobrá v tom řízení domácnosti? No, tak to tak není tak složitý, tak to mi tak nejde. Jo. Problém je, že mě jdou takový ty složitější věci a ty jednodušší, to je horší. No, co jako složitějšího vám v domácnosti jde? No, to by v domácnosti neustále třeba nemám mlíko doma. Chybí, no, to není nic jednoduchýho mlíka. Ne, no já nevím, mně se no, zdá, nakoupit ho, že jo, pak nevím. Ošetřit, aby se nemuselo znovu. Ale, ne, ale co vám teda doma jde jako to složitější? No, tak takový ty složitější věci, aby byli všichni spokojení, to mi jde. To vám jde, jo? Mm-hmm. A čím to dosahujete? No, takže jim tak jako nechávám prostor. Necháváte jim prostor? No. Jak se to projevuje? No, že právě doma... řídím v té práci a doma neřídím. Doma neřídíte? No. Vy jste jako takový typ spíš poslušnej doma? Ne, my se tak nějak neřídíme, myslím moc. Dobře, a tak kdo vaří? Vaří, no, zrovna kdo má největší hlad.
Čili dítě si samo uvaří. Někdy taky, no. Pardon, jak je starý? 13. No tak to bude. No. To už jo. No ale dřív jste se střídala s manželem. Ne, to jsem vařila dřív. Jo. Čili vy jste i tohle to zastala? Nebo jo. Měla jste na to hospodyní? Na vaření ne, jenom na uklízení. Jenom na uklízení. Hmm. Ale třeba máte problém s takovýma těma věcma, co si ženy někdy rozčilou nějakou automatizací nebo takový ty sporáky chytrý? No, to naopak, to mám ráda. To umíte odložený vaření třeba? Jasně. Aby se to zaplaž ve dvě? Jo, to umím. To pračku taky umím odložit a rovnou, aby to vypustila nebo neprala vůbec, tak to umím. To je ale dobrý. No. Vím, kam se dává tableta do myčky třeba. To ne, ty mechanicky mě nevzrušuje, že umíte odložit praní nebo odložit vaření? No to jo, to nemám z toho strach, že jo, to bych nemohla. A umíte váš partner? Odložit to asi neumí, ale tu tabletu už jsem ho tam naučila dávat. No, čili on u vás plní funkci tý vlastně ženy, že? Ale to zase je nějaký šovinismus. Je, takový můj úzus, no. Vy jste viděla, co mám já? Pak půjde v automatizaci. Ale u ženy je to vždycky jaksi ještě o tom milejší, že nějak se to vždycky vnímá jako svět mužů a najednou ta žena, když to ovládá, tak mně se to líbí. Nebo vy to neberete tak, že to většinou je spíš svět mužů? No já se k tomu snažím přistupovat bez předsudku, já myslím, že to tak dávno není. No není, ale no. Není tolik žen, který to tak dobře ovládá. A já jsem teď byla na takové konferenci v New Yorku o těch automatizovaných systémech řízení a tam byla taková slečna, krásná, která přišla přednášet o tom, jaké všechny používá technologie. Takhle si to vyrovnala na stůl a ty chlapy byly úplně v šoku. No, to já bych byl v šoku taky. No. A teď jsem jako přemýšlela, jestli jsou v šoku z toho, že má hrozně hezký nohy, nebo jestli z těch technologií. Ne, takzvaně to je duplovaný šok. Jo. To nevíte, co dřív, jestli nohy nebo technologie. No. A vy ty technologie, co předvedla, jste taky všechny znala? Ne, právě některý ne. No. Tak ona byla Američanka, tak byla pokročilejší. Pokročilejší. A je něco, na co jste jako fajnšmekr? Pokud jde o technologie nebo informatiku, jako co máte vyloženě ráda? Tak mám ráda mobilní telefony, mám ráda. Máte ráda? Mm. Máte ten komplikovaný? Nebo? Ne. Který myslíte komplikovaný? No jako ten, co má víc funkcí. Mm. Jo. No. Dneska jsem třeba například ale zjistila, že neumím odeslat SMSku na jedno ťuknutí, že jo, tak už je tak komplikovaný, že to nejde nastavit. Pardon, SMSky píšete taky tak strašně rychle jako některé ženy? Teď mám takovou novou klávesnici, tak mi to nejde tak rychle. Ale některý jsem viděl, se na to ani nedívají. Takhle dělá a píše. Ale to umí i muži. No ale u chlapa je to divný, no. Další předsudek. Vy budete muset někam mezi mladší ženy na technickou univerzitu. Vzala byste mě to? No. Dana Bérová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miloš Reichert. Miloš Reichert, evangelický kněz, kazatel, spisovatel, chartista, mluvčí charty, co ještě bych měl říct, člen rady kdysi České televize, v době krize jediný, který hned odešel. A z toho všeho, co jsem jmenoval, zapomněl jsem na něco? Možná jste přidal. Možná jsem mi přidal. Hmm. Toho spisovatele to není. No tak, ale já jsem viděl, že jste napsal knížku rozhovorů. To napsali ti, co se mnou rozhovor páchali. Co ho páchali. Ale zajímavá byla, jsem si nedávno prohlížel, ta historie toho, že vy jste se dostal kdysi k těm, co po nich toužila Státní bezpečnost, jenom proto, že jste měl chalupu blízko někoho, po kom šli, že jo? Ano, je to, jste dost blízko pravdy, šli po mně, protože jsem se setkával s lidmi, které oni neměli rádi. No, ale vy jste tam jenom bydlel? No a chodil jsem se tam, s nima. A chodil jsem tam občas na kus řeči. A oni pak chtěli, abyste ale pro ně pracoval. No že? A na kus řeči tam chodil i nasazený Fízl, který byl takový hodně radikální v roce 71. Vykládal, jak on v těch severních Čechách může zařídit, aby se v tušimické elektrárně vypnul proud a udělala se tam generální stávka a prostě všude bude tma. Moc hezky se to poslouchalo, ale tenhle člověk tam byl právě nasazen. Aha. A já jsem pak četl
protokol, kde jsem se dozvěděl, že jsem se do té debaty příliš nezapojoval, té skupiny, ale z mých bylo patrné, že mám o to zájem, jo. A že jsem tak jako moudře mlčel, ale o záměrech skupiny jsem byl informován. Informován. Tak. Já jsem totiž někde četl, že tam byl původně nějaký, oni měli jakovýho dozorce nad církvem a vždycky, že jo, za komunismu. A ten prej o vás původně psal, že jste docela dobrý, že jste takový nadaný farář nebo sympatický, a pak se to nějak zvrtlo teda. Ano, ano, tak to byl takzvaný církevní tajemník okresní, a byl to takový v podstatě hodný člověk, který někdy v 60. letech dokonce jezdil do Prahy na nějaké kurzy, které tehdy pořádal Milan Machovec, a on se tam dozvěděl věci, které jiní soudruzi nevěděli. Ale on se mi svěřoval, že tohle soudruzi vůbec nevědí, třeba kolik je těch církví. Kdyby oni to věděli, tak to by byli tak chytrý jako já. Jo, čili skoro. On si na tom trošku zakládal. A on si na tom zakládal a tvářil se, že je takový náš spojenec, a bylo to asi pravda, on ty faráře měl docela rád a měl takovou ambici, že až půjde do důchodu, takže by chtěl, aby ho na ulici lidi zdravili. Až jako takhle vysoko. A byl to tak slušný člověk, že se mu to povedlo. A on o mě psal takový, že jsem nějaký úžasně... Ano, no, on tak dobře. Ale oni pak na vás nasadili nějakou sledovačku, že jo? Tak to bylo asi později, až když jsem byl angažován v chartě a když jsem se stal mluvčím charty. Vy jste samozřejmě podepsal chartu, že jo? Ale pak jste se stal mluvčím a to byla docela čestná funkce, ne? I když teda velmi nebezpečná zároveň. Tak ona byla natolik čestná, že ji vlastně nikdo nechtěl. Nikdo nechtěl. To je zajímavé, co je teďka takových lidí, kteří věděli, jak se to mělo tehdy dělat a jak jsme měli být takový jako ostřejší a tak. No tak být mluvčím znamenalo rovnou ohromný pro nás. Znamenalo to vykoledovat si trvalý zájem bezpečnosti, který vypadal třeba tak, že před barákem stálo auto veřejné bezpečnosti od rána od 7 do večera do 10, v tom 3 zelení příslušníci, a ti sledovali, jestli k nám někdo nejde. A když šel, no tak si ho zkontrolovali, zapsali občanské průkazy, no a tak, jak se tam v tom autě nudili, protože v tu chvíli tolik lidí k nám už nechodilo. Nechodilo, protože jste taky, tak si byl takhle hlídaný. Ano, ale oni se tam nudili, tak trošku sledovali ten život kolem, a tam si zrovna soused nechal bagrovat základy na garáž, jak se to tehdy tak dělalo. No tak v chvíli bylo vidět, že ten bagrista odchází s nimi do toho auta a odjíždí, a v celé té naší domkářské čtvrti utichl stavební ruch. Přestali bagrovat. No, protože všichni přestali bagrovat, všichni přestali pracovat na lešení, protože všichni tehdy to dělali tak, že je opravdu ti soudruzi, když by chtěli, tak mohli odvízt. A tak některý odvezli. A potom mě ty sousedi neměli moc rádi, protože já jsem narušoval. Vy jste tam vyvolával tohle napětí hnusný, ano, že jo? Ano, ano. Že kvůli vám tam byly tyhle ty policajti. A to je právě taková ohromná změna, že dneska, když tam někdy stojí policajti náhodou před naším barákem, tak já jsem hrozně rád a všichni jsou taky rádi. No, taky rádi. Ale rádi druhá věc je, já jsem koukal, že v té knížce rozhovoru je taky zmíněno, že tam je i reflexe toho posledního 20letí. Tak jak se tak na to díváte? Jaký je takový váš pocit z toho? Lidi, někteří jsou popuzení, někteří jsou spokojení. Kam patříte vy? Já už jsem to naznačil. Já jsem hrozně rád, že třeba teďka vidím policajty. A dávají vám pocit klidu. Ano, já se jich nebojím, naopak oni mi dávají. Naopak, já jsem dokonce teď zpětně pochopil, že to pomáhat a chránit znamená, že jim máme pomáhat a chránit je. Jich je tak málo, že je potřeba si je jaksi pěstovat. Já k ním mám takový skoro něžný vztah. Takový. Ale víte, co by mě zajímalo, tak vy jste evangelický. Jak to je dneska mezi evangelíkama a katolíkama? Výborný. Výborný, jo. A co si třeba myslíte o té katedrále svatého Víta teda? To je hezké stavení. Hezký stavení. Ano. Má patřit státu teda nebo církvi podle vás? Já myslím, že je to úplně jedno.
No tak ale dobře, někomu by mělo patřit. No hledajte se, kdo je tam napsán někde na tom katastru jako majitel, je úplně jedno. Důležité je, jaké jsou vztahy mezi církví a státem. A potom teprve ta katedrála může žít nějakým životem a může třeba se dobře udržovat a může být takový... No, ale nedávno jsem koukal, taková zpráva, to byla samozřejmě v českých novinách, takže vůbec nevím, jestli je pravdivá, ale že vlastně například katolická církev dostává i nějaký peníze od firm, co mají kasína. Ano. A evangelici taky takhle si berou? Představte si, že my jsme se také ocitli v tom pokušení, protože také štědrý takový sponzor projevil zájem, že když děláme takové šlechetné věci, jako vydáváme Bibli, že by taky přispěli. Takže, ano, jako taky ano. Od kasín někdo? Co? No ale pak se ukázalo, že je to od těch kasín, tak my jsme o tom tak nějak uvažovali. A nakonec jsme přišli na to, že peníze by se hodily a k těm nemáme jako zásadně záporný vztah. Aha. Proč? Ale nám se nelíbí to podnikání, kterým se vydělávají, protože kasína a herní automaty jsou prostě zlé a špatné podnikání, které těží z hlouposti lidí a z temných stránek lidské duše. Tak bych to nazval. Ano. No a brát od nich peníze a podepisovat nějaké darovací smlouvy a potřásat si s nima rukama, znamená, že je berete za partnery a že říkáte, no vlastně vy děláte taky dobrý věci, že jo? Takový úžasně šlechetný. Šlechetný jako... a malinko si vykoupíte dobro. No a oni potom taky si to rádi dávají tak na ty svoje vizitky, jak si potřásají rukama takovými. Ano, ale oni podporují ty tež. Jo, ty též fondy podporují katolickou církev, zkoušeli to u té evangelické, kde tedy nepochodili, ale oni také podporují všelijaké politické strany. Jsou ekumenický, totálně. Ale ekumenický, ale oni podporují pravici, levici, oni podporují každýho. Takže pak se nedivte, že když na to přijde a už je ohlášeno, že ministerstvo financí připravuje zákon, aby ty zahraniční firmy nemohly u nás podnikat tím internetu sázením a že už na to přišli, jak to udělat. Je to ohlášeno, že to přijde na vládu a 3 dny poté na té vládě najednou přijde návrh, který projde, že se to povolí i těm českým, aby byla spravedlnost. To byste mohla vědět, jak se to udělá, aby to prošlo takhle, když je potřeba jako tenhle ten zákon o těch loteriích, dokonce internetové loterie, že jo? No. A já myslím, že to zařídil bratr Kalousek, ne? Byl tehdy tím ministrem, takže jo. Tak já bych myslel, že tam, jo. Ano. Já tím nic nenaznačuji, já jenom říkám, že tyhle ty velice bohatý fondy, které mají takový různý pozadí, všelijaký, takže jsou velice ekumenické. Miloš Rejchert!
take him by the hand, make him understand. The world in your depends, how life will never end. Gotta love your man, yeah. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Sabina Časarová. Já vám moc krát děkuju za květinu, paní Daná si zapomněla, ale... Sabina Časarová, měl bych říct, že jste modelka Aktua topless, jak je to správně? Dá se to tak říct. Dá se říct topless? A můžete mě nazvat herce menších rolí a modelkou všeho možného. Pardon, topless, herce menších rolí a? Uh-huh. A modelkou, modelkou Aktu, poloaktu. Modelkou Aktu, poloaktu, no tak samozřejmě bylo to Aktu pak až do úplného oblečení. A to topless, proč se říká topless? Top je anglický výraz pro vršek. Ano, to vím. Takže třeba tričko. Ale a topless znamená bez. Čili bez vršku. Ano. No ale, tak vy jste se k tomu jak dostala? Vy jste, myslím, stala jako modelem pro malíře nebo pro koho? Původně to byl umělecký fotograf. Umělecký fotograf. Aha, potom... takhle, to byl jako přítel nebo? Ne. Já jsem byla zvědavá, chtěla jsem zkusit focení. Špatně jsem a si přičetla inzera. No já jsem nevěděla, do čeho jdu, ale... Nevěděla, do čeho jdu, tak on vám někdo řekl, já bych tě vyfotil a vy jste řekla, dobře, já přijdu. No, to byl inzerát, jednalo se o honorované focení. Jo, honorované. Já jsem dorazila na schůzku a pak jsem fotograf mi ukázal svůj book, ukázku svých prací a mně se ty fotky hrozně líbily, no, ale všimla jsem si, že ty modelky jsou nahé, takže jsem říkala, je, ale to jsem to nevěděla. To nevadí, no tak... No, nevadilo to. No ne, tak jste tam šla. Tam jste se svlíkla, on vás vyfotil. Tak to focení probíhalo příjemně, výsledky se mi líbily, tak jsem si řekla, to je docela hezká práce, proč tomu nepokračovat? No to jo. No a jak oni to platí, jako nebo? Tak jako dřív se to platilo dobře, když jsem začínala. Jo, to teď se zhoršuje. Teď už je toho moc. My už ji taky bereme jako chleba tu nahotu. No. Člověk sáhne pro chleba, ale má nahotu, ale... Čili ona, ta nabídka je tak velká, už to srazilo ceny? No, trh je trochu přesycený. Trh je trochu přesycený. A navíc dneska každý si koupí nějaký foťáček nebo mobil a vyfotí si manželku a... A že hned takhle z hurta? To není vždycky šťastný, že jo? Proč ne? No, tak ona není nahota jako nahota taky. Já si myslím, že pokud jde o estetickou nahotu v nějakých mezích, tak... A každého člověka můžete vyfotit krásně, nebo ošklivě. No a někdy musíte být mistr fotograf tady. No dobře, ale vy jste prý taky fotila pod vodou třeba Akty, to je nějaká vaše speciální série. To je vlastně moje specialita. A jak se fotí pod vodou? Dobře. No ne, ale jak vás tam aranžuje? Jako... Právě, že vás... pod vodou je absolutní svoboda. Ten fotograf na vás nemůže vám nic říkat, protože... No říkat mohl by, ale říkat to blbost. Může. Ale že, jak vás aranžuje?
No, já se v podstatě aranžuju sama, mám akorát daní instrukce. Tyhle věci se většinou fotí v bazénu, kde je ta práce jednodušší, to je takové ateliér pod vodou. A vy vlastně naplouváte nějak do těch světel a víte zhruba, kde ten fotograf je, takže pozujete. Že to vlastně dělat. Tohleto pozování, to pro mě by byl problém. Proč? No, vám to nepřijde divný rovnou dělat pózy, jako? A ty jste taky umělec, herec. Určitě. Jako zase mě toho netahujte, že jsme jako na tom... No, ale... no, počkejte, ale rovnou dělat pózy je divný, ne? Proč, jako? No tak já chápu, že se někdo vyfotí, když něco povídá, říká, dělá, dělat pózy. Jo, je to pravda. A teďka on by mě mohl ještě říct, že dělám blbý pózy. No tak ty fotky se třídí, oni se nepoužijou všechny, že? No to já vím, že ne. A vy prý takhle i v divadle děláte to ples někde? No v divadle. Jste nahá? Já jsem asi před 3 rokama začala účinkovat ve Státní opeře, která... Opeře? No. Ano. No, tak ono to dneska jde? Oni vypsali konkurs na něco jako nahé komparzistky. Nahé komparzistky. A skutečně ve druhém jednání při scéně Florina plesu, tam v podstatě běhá nás 6 lehce oděných. Pardon, lehce oděných nebo nahých? Lehce oděných. A lehce oděných znamená? Tak jako rozhalenka nebo... Protože to je taková živelná scéna, tam se odehrává oslava, chlastačka v podstatě. Je tam chlastačka. Čili to je pěkná scéna ve Státní opeře. Moc a vás tam běhá 6 takovejlech toples. Nás je tam na tom podiu víc, řekla bych tak 30, nemám to spočítaný, jsou tam vlastně pardon, solisti. 30 toplesek? Ne, jsou tam solisti, zboristi, baleti a my. No tak to je jasný, no prostě komplet ansámbl té opery. No a tak tam jste začala jako v té opeře? Tam jsem začala, pak vlastně jsem měla tu příležitost pracovat na Candidovi od Leonarda Bernsteina, což režírovali bratři Cabanové. To byla moc pěkná práce, tam jsem byla teda víc oblečená, tam jsem měla asi 9 převleků. A neštve vás to? Ne. Když vás chtějí oblečenou? No já miluju kostýmy, jinak jako normálně mým kostýmem nahota, ale já mám ráda... Normálně vaším kostýmem nahota? To jste si vymyslela tuhle větu? Ne. A to mi vlastně někdo řekl někde. Jsi ten fotograf, ne? Já nevím, no prostě tak jako mám ráda styling, mám ráda módu. Líčení no. Sama někdy líčím a tak. No, ale počkejte, čili a tak to byla už další taková divadelní práce? A to nedělám v divadle, to dělám na focení, nebo když se no ne, ale myslím tady to, jak jste říkala s bratry Cabanovými. Ale to byla divadelní to práce divadelní. A pak jsem zaskakovala trošku Manon Lesko od Pučínyho. Tak byste pořád v divadle. A teď jsem v Národním, no a teď... Národním divadle? Ano, taky. Prosím vás, a v čem? Taky v Traviatě, ale to je jiná inscenace. V jiný Traviatě zase? No, hudba zůstává stejná. Až budete ve Fidlovačce, dejte mi vědět. Proč ve Fidlovačce? Nebo se tam neumím představit. To mám blízko. No tak přijďte do Broadwaye, tam teďka děláme tu Monolízu. Tam mám taky roličku. A tak ono toho je hodně těch rolí, ne? No. Nebo to, tam ta nabídka, já nebo já jsem sama překvapená, mě to nejdřív skoro jako uráželo, já jsem si říkala opera a nahota, trošku jako... Co těžko. No a prosím vás, tak máte asi jaký partnera, ne? Ano. A co on tomu říká? Nebo pozvala jste ho on taky miluje vážnou hudbu, ano. Čili v tom naštěstí, že máte oba rádi vážnou hudbu. Tak my možná budeme pracovat spolu, on bude možná hrát v orchestru. Pardon, a on bude... Jenom, on bude oblečený v tom orchestru? Ano, opravdu. No mě šlo, jestli nebudete vytvářet jako dvojici, že... To by nám slušilo, ale ne, tak to... No ale tak nemá takovej žárlivý pocit z toho, když přijde? Já myslím, že jemu se moje práce líbí. Jo, že se mi líbí. No a pak je druhá věc, tak ono to má takový určitý časový limit, že jo, taky trošku. Přece už pocití, no. Už je bolej klouby takhle, když mě fouká v tom divadle. No, takže vás bolej klouby, to je zatím vaše soukromá věc, ale jo, tak ono potom s tou nahotou už se zase pracuje v jiný věkový kategorii. Je to čili pravda. Jde se tam vůbec s tou nahotou přehrát jako někam, nebo myslíte si, že byste mohla začít třeba hrát? Jo, hodně lidí mi říká, že bych měla dělat něco pořádného. A rodiče taky třeba? Rodiče hlavně, ano. Rodiče hlavně? Že byste měla dělat něco pořád? Samozřejmě. No dobře, ale tak a řekla už jste někde nějakou větu třeba? Nebo... Jo, já jsem řekla hodně vět, vlastně já jsem dokonce měla hlavní roli ve filmu. A je pravda, že to byl takový trochu košilatý film, ale...
Trošku košilatý. Ale tak já jsem si třeba zahrála s Rinou Riffle, což je opravdická hollywoodská herečka, tam jsme měli dokonce i dialogy, takže zahrála jsem si. No ne, ale tady v Čechách? Ano, třeba... to se točilo v Čechách, ale v angličtině. Ale v angličtině. No, ale jestli vám už třeba dají větičku v tom divadle? V divadle jsem ještě větičku. Tohle je moje největší role tady v Plonci. Sabina Časarová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanu. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Vás to nějak rozesmálo, ta loutka, že jo? Jo, mně se líbí, je vám podobný. Cože? Co jste chtěla říct? To má být jako vaše podoba, ne? Jste mazaná jak liška. Vy taky.